Ahoj! Ráda bych vás pozvala na přednášku o kole roku, která se pod hlavičkou České pohanské společnosti bude konat na letošním ročníku Lunasadu, konkrétně v sobotu dopoledne. V přednášce probereme kolo roku jak z keltského pohledu, tak z germánského pohledu. Určitě se na nás přijďte podívat, budeme se na vás těšit.